Na začátek bych chtěl říct jednou myšlenku profesora Dietmara Eberleho ze školy ETH v Curychu, který říkal, že obyčejně to bývá tak, že na školách, když se diskutují nějaké myšlenky, tak se většinou po takých nějakých 20 letech dostanou do praxe. Takže já si moc vážím tady ty příležitosti a vůbec i ty akce, která se tady koná. Přál bych si, aby některé ty ideje se do té praxe dostaly dřív. Myslím, že to jedno ze zásadních témat je jakým způsobem vlastně nastavit pravidla. Už na těch minulých inventorách jsme řešili, jestli co je hodně, co je málo. A já bych tady chtěl říct příklad New Yorku, který určitě řada z vás bude považovat za výspu té západní civilizace, volnosti, volného trhu, volného podnikání. Nicméně, když se podíváte na to, jakým způsobem regulují výstavu, tak mají ty pravidla hodně, hodně přísná. Mají stanoveny různé lokality, které mají nějaký přesný popis, mají rozdělené na bydlení, komerční plochy a na průmysl. A vlastně každá ta plocha třeba toho bydlení, která jde od nějaké úplně té suburbání výstavby těch rodinných domků až po ty obrovské mrakodrapy, tak má vlastně má stanoveny koeficienty podlažních ploch, má stanoveny limity na pozemky, má stanoveny odstupy a přesto se přelínají na tom plánu ještě další vrstvy, jako třeba povinných obchodů a další faktory. Je zajímavé, že v New Yorku vlastně si uvědomují potřebu té sociální inkluze, když použiju umluvou to cizí slovo, tak třeba stanovují pro developery pravidlo v určitých lokalitách, že můžete přihodit k tomu limitu, co máte na využití území, až 20%, pokud uděláte takzvané sociální bydlení, což je obrovský, jaksi taková posila pro investory, aby to tak dělali. A jsou tam i pravidla, když se dělá nová ulice, že máte dokonce na určitou délku ulice stanoven strom, který musíte vysadit. Když se vám tam nevejde do té ulice, příslušný odbor městského plánování vám řekne, kde ho můžete dát jinam a případně můžete zaplatit jinou nějakou částku. Takže vlastně každá ta lokalita má poměrně, jak chcete, přesné pravidla. My jsme v té práci na těch územních a stavebních standardech jsme se pustili do zkoumání vyspělých zemí západní Evropy a já bych vás tady vzal takový jako na malý výlet do Vídně. Stručně se podíváme do Berlína, Amsterdamu a potom v čase zpátky do doby první republiky. Když se bavíme teda o těch pravidlech, tak co vlastně máme dneska v Praze k dispozici je platný územní plán a k němu ty takzvané OTP, což jsou obecně technické požadavky na výstavbu. Tyhle dva dokumenty spolu nějak moc nesouvisí. A dokonce, i když se podíváme na nějaké drobnosti, tak se i mezi sebou liší. Ve srovnání s těmi okolními zeměmi, takhle jakoby na úplně první pohled, vidíme podobné dokumenty, které řekněme z takového toho hrubšího měřítka jsou tedy podobné. Co ovšem je problém vlastně v té praxi je používání těch plánů, a to neplatí jenom na Prahu, a to platí obecně. Je-li nějaký plán, tak se většinou k němu stanoví, k těm určitým plochám nějaká pravidla a když se jde teda stavět nějaký dům, tak se to takhle nazvětšuje, člověk se podívá přímo na místo a řeší, jaká jsou tam ty pravidla a vyvozují se z toho plánu důsledky, které jistě ten zpracovatel toho plánu v úmyslu neměl, aby to tak bylo. Nicméně ta praxe je taková, tohle je, co jsem si já zažil, přístupová cesta, která má 4,5 metru, pro obousměrný provoz byla nedostatečná, potřebovali jsme ji rozšířit a byl problém, protože jsme potřebovali jaksi umístit 1,5 metru nebo kolik do plochy parku, což jistě zpracovatel takhle nemyslel, nicméně jsme s tím měli obrovský problém se s tím vypořádat. Jiný příklad, plocha domu, kde jsme stavěli jeden dům,
je tady nějaká plocha parku zahrad, která nějakým způsobem jde mimo ty katastrální hranice. Nicméně pro posuzování na tom konkrétní parcele jsme v podstatě tady tu tlustou čáru, která je tam nějak prostě daná. Určitě to nemá žádný smysl, že třeba tyto dvě hrany na sebe nenavazují. Prostě to má nějaký díl náhody. Nicméně, když se to nazvětšuje takhle do toho měřítka, tak je tady vlastně velký problém, protože najednou my tady počítáme už na centimetry, kde se vejdeme s tou stavbou, počítáme z toho koeficienty a další důsledky, což přináší velké komplikace a jistě ten, kdo to plánoval, to takhle nezamýšlel, ale ta praxe je taková. Když se podíváme do té Vídně, tak se přiznám, že mě ta Vídeň víc a víc zajímá a to z toho důvodu, že spatřuju jednak velkou souvislost historickou. Když si člověk otevře stavební řád Vídně, který je z roku 1929, tak je velmi, velmi podobný textům, které u nás platili v Praze například stavební řád ještě za monarchie z roku 1886, nebo ty pozdější dokumenty, tak byly hodně, hodně, hodně podobné. Takže ta Vídeň je nám velice blízká, co do historických souvislostí a možná i co do velikosti. To znamená, ten způsob toho plánování, té regulace je na takový úplně první pohled podobný. Máme tady územní plán, který vlastně pracuje s plochami. Vidíme, že jsou daleko jednodušší než proti tom současném plánu. Ale co je důležité, že když jdete řešit nějakou tu konkrétní stavbu, tak si chcete to nazvětšovat a co se stane? Stane se toto. Vás to prostě nepustí. To zoomování vlastně na tu parcelu není možné. A tohle bych řekl, že je dost důležitý aspekt, který by stál za trochu za prozkoumání. V tom stavebním řádu vídeňském je řečeno, že územní plán jako takový nezakládá žádné právní nároky na jednotlivé stavebníky. To znamená, že je nezávazný. Je však závazný pro město, pro jednotlivé odbory a je závazný pro ty, kteří zpracovávají pak tu dílčí práci na těch regulačních plánech. Celý ten dokument se dohromady jmenuje Flächenwidmungs- und Bebauungsplan, to znamená, je to řekněme územní plán a regulační plán. Tohle si myslím, že jsme tady už taky párkrát diskutovali, že u nás to slovo regulace je spíš to omezování, než to tady je ten německý výraz Bebauung, jakože to je na tom, o tom stavění je lepší. Co vidíme v tom plánu? Vidíme tady nějaká základní jednoduchá pravidla. Vidíme, že tato ulice má být 20 metrů, tato ulice 10 metrů, tady se třeba přes nějakou průmyslovou zónu kreslí nová cesta, stanoví se nějaká pravidla, jsou tady regulační čáry, jsou tady dány výšky staveb, ty se vlastně přes ty takzvané stavební třídy, které ve Vídni platí, a jsou tady popsány struktury zástavby, to znamená pomocí těchto relativně jednoduchých pravidel si vlastně vy na každou vaší parcelu, kde si na to nazvětšujete, si můžete přečíst vlastně ty základní pravidla, co se v tom místě smí a nesmí. Může to na první pohled vypadat restriktivně, že to je jaksi nepříjemné, že to někdo jaksi stanovuje, ale já bych chtěl říct ještě tu druhou stranu mince, a to je to, že vy v podstatě v té konkrétní lokalitě máte zároveň právo tam stavět. To znamená, jestliže tady je vymezená nějaká plocha pro dům, tak vy víte, že vlastně v této ploše vy ten pozemek můžete na 100% zastavět. Odstupy, neodstupy, prostě ostatní pravidla vlastně v tomhle tom už nehrají roli a vy se na to do určité míry můžete spolehnout. To znamená, v tomhle bych viděl jako velice důležitý aspekt toho plánu, že on není jenom jaksi regulační, ale je i, jak o tom Roman Konský mluví, jakože iniciační, že říká, že to tam je v tom místě možné. Celkově ještě ta Vídeň je úžasná v tom, jakým způsobem pracuje s těmi projekty. Tohle je jenom na ukázku webový portál. Tady vidíte jeden z projektů, tady dobře funguje informování veřejnosti.
Když si na něj kliknete, dostanete se k nějakým základním informacím, tohle bych stručně jenom ukázal, je to přestavba hlavního nádraží ve Vídni, která, to je tady ta plocha, asi 100 hektarů, která je v územním plánu vlastně vyznačena, řekněme možná zase nějakými podobnými formami, ale má tady třeba vymezený krás jako velký park. A v detailu vypadá takto. No, tady je ta plocha toho nádraží a vlastně ten regulační plán vymezuje komunikace, vymezuje park, vymezuje plochy, kde se staví a říká jim jednoduchá regulační pravidla. Tady třeba je nový most, ten už stojí. Takže tady je vidět vlastně ta práce v tom území, práce s tím veřejným prostranstvím, protože to veřejné prostranství utvářejí ty domy a ty domy tam jaksi nevznikají náhodně, ale vznikají podle nějakého jednotícího masterplánu, který vznikne na začátku a pak se přepíše, řekněme, do takzvaného jaksi legal plánu, který vlastně je zjednodušený a obsahuje jenom ty základní pravidla. Tady tenhle ten projekt stojí za zmínku ukázat i ve srovnání s Prahou, která to prodává pozemky, aniž by k ním dala nějaká regulační pravidla, takže to je ukázka, že se to dělat takhle nemá. A tady je ukázka, jak by se to dělat správně mělo. Město se chopí té role organizátora, připraví tu regulaci, připraví ten plán a pak teprve vlastně buď prodává nebo pronajímá ty jednotlivé pozemky a město je tím hlavním organizátorem celé té akce, protože to ty jednotliví soukromí stavebníci nikdy nemůžou tak udělat. Obrovský problém je na to nákladového nádraží na Žižkově, které je už v soukromých rukou a to město vlastně v tom vyjednávání má velmi, velmi slabou pozici. To je vidět model. Tohle je, tak jsem tam byl asi před 14 dny. To nádraží už bude brzo fungovat a celá ta akce zabere asi nějakých 6 let a bude to postavené. Mají k tomu samozřejmě informační centrum a vůbec ten systém práce s veřejností tam funguje velice dobře. To je jiný příklad plánování Zeštat a Spern na východním okraji Vídně, zase v tom územním plánu si najdete na konkrétní plochu, stojí zatím zase masterplán, je to teda plocha bývalého letiště, takže to plánování tady město mělo dost jednodušší, že to vlastnicky bylo vyřešené jednoduše a tady je ta vize toho města, vidíte klasická ulice oproti tomu, jak Corbusier mluvil o tom, že je ulice nepřítel města, tak se zdá, že se tady vracíme zase do klasických ulic. Tady je vidět masterplán toho území, který se potom propíše do toho územního plánu. Tady se hezky vidíte, tady si vidíte ten půloblouček, to je toto. A toto je, řekněme, nějaká první fáze, která se vlastně propíše do toho územního plánu a to červené, to jsou stavební uzávěry. To znamená, to město je tady v roli toho, kdo říká, tady se bude stavět první a tady až potom. Protože prostě to chce zrealizovat a hledá skutečné nástroje a město je ředitel té akce. A má na to nástroje a ovlivňuje. Tady je vidět vlastně územní plán, většina těch ploch je smíšených tady v tom případě. A tady je plán regulační do detailu, vidět stavební čáry, tady si všimněte takový jedno faktu, který je docela zajímavý a má ho řada evropských měst, že od nějaké té uliční čáry je stanovená nějaká hloubka zastavění, většinou to je nějakých 15 metrů, ve kterých máte jaksi nárok zrealizovat tu výšku, která je daná v těch pravidlech. Takže vymezení parku, vymezení ulic,
takovéto veřejné prostranství nevznikne jaksi náhodou. Kdyby jsme si představili, že developer tady nějakým způsobem bude ty domy stavět nějak úplně jinak, tak to náměstí, které tady je připravené, v životě nevznikne. Kdyby tady místo té 12-metrové komunikace vedla nějaká 30-metrová, tak zase to na ten prostor ztratí ten svůj charakter. Takže tato úplně primitivní forma toho plánování má pak za výsledek kvalitu těch veřejných prostranství a vůbec toho území. Ještě bych chtěl říct, že Vídeň je v současné chvíli na prvním místě v žebříčku kvality života od společnosti Mercer. Pro srovnání, Praha má místo, zkuste si tipnout, jestli to někdo neví. 69. Tak Vídeň je první, my jsme 69. Vídeň je mimo jiné, ona v různých jako těch průzkumech je skutečně na špici poslední dobou. Teď je zpráva 2012-2013 od Organizace spojených národů, které Vídeň označují za nejúspěšnější město světa z nějakých asi 70 vybraných měst. A je to tím, že vlastně to, co ukazuje pouze plánování, to je nějaká malá část, základ je ta politika, ta vůle. A jak tady o tom mluvil pan profesor Votický, o příklad toho, že primátor Londýna stanoví koncepci, on to řekne, že to tak bude, tak se to pak propisuje do těch jednotlivých věcí. A myslím si, že pokud toto tady mít nebudeme, tak si tady pořád můžeme vypravovat, jak by to bylo prýma. Tohle je Berlín, územní plán, zase v detailu mnohem jednodušší. Je prýma, teda, že tady je vidět už nějaká struktura ulic už toho samotného územního plánu, je řekněme zase o dost jednodušší. Územní plán zase nezakládá žádné právní nároky pro jednotlivé stavebníky. Tu má až plán regulační, který vlastně je zpracován na ty jednotlivé lokality. V Berlíně ještě mají velmi zajímavý dokument, který se jmenuje Planwerk. Je to takový jako neoficiální dokument, který má za cíl sjednotit jako jednotlivé aktivity, které v území probíhají i napříč mezi těmi jednotlivými městskými částmi. A je to takový plán, který je srozumitelný, kde vlastně ty jednotlivé akce, jako tady Potsdamerplatz, jsou, jak si vidět, v souvislostech s vývojem města. Když se člověk o nějakém konkrétním projektu baví, aby mu zároveň rozuměl. Amsterdam to má velmi podobné. Má plán v měřítku 1:25,000, který se jmenuje, teď omlouvám se svou holandštinu, Strukturvizi. A je to, tady dokonce vidíte na tom pláně, že je přímo napsáno, že to je vize na rok 2040. A v Holandsku nejsou dány přesná pravidla, jak tyto dokumenty mají vypadat. Má se za to, že každé, jelikož je to dokument koncepční, kde se hledají myšlenky, tak není jaksi dobře to svazovat pravidly, protože těm myšlenkám se má nechat jaksi volný průběh. A ten dokument zase tady ukazuje jenom plán, on se skládá z mnoha částí, včetně nějakého finančního plnění a vůbec představ, jak by se to město mělo vyvíjet v souvislostech. Takže o čem se zase bavíme, je to plánování, jenom nějaká úzká část. Zase, územní plán nezávazný, co je závazné, jsou takzvané Bestimmungsplan, což jsou regulační plány, které se zpracovávají obyčejně v měřítku 1:1000 a jak nám minulý týden Tony Schaab říkal, tak ty regulační plány pokrývají komplet celý Amsterdam a včetně teda ty starší kusy města a zejména se používají pro ty nové. Je tady velmi zajímavá jeden fakt a to je ten, že jsou nastaveny určitá pravidla pro výstavbu a ty platí jaksi paušálně. Ale pokud jdete pracovat na nějaké konkrétní území a vypracujete si projekt, který
ty pravidla, která obecně platí, mění a vy to v tom projektu dokážete, že je všecko v pořádku, tak vy si je můžete upravit. Tohle bych řekl, je velice zajímavý institut pro další práci, protože stanovit jaksi paušálně pro celé město nějaká pravidla je velmi, velmi obtížné. Myslím si, že by měla existovat taková možnost, takové v Holandsku, že pro nějaké konkrétní lokality, když se to v tom projektu konkrétně v tom detailu prověří, že je všechno v pořádku, tak se od nich může se odklonit. My jsme historicky nebyli od tady toho principu až tak daleko. Tady je vidět regulační přehledný regulační zastavovací plán Prahy, který byl zpracován na celé území města v měřítku 1:5000. Ten plán je z roku 1930. Vlastně se na něm dělalo se na něm víc než 10 let. Ten jeho vznik provázela řada komplikací. Zpracovávala ho státní regulační komise, nebyla městská, ale byla státní. Mělo se za to, že hlavní město, že jde o to vybudovat hlavní město státu, tudíž ta komise byla státní a měla velké pravomoce. Byla zřízena zákonem, ale na začátku byly velké komplikace, zejména z toho obstarat data, polohopis, výškopis. To bylo to, co vlastně po první válce se město teprve začalo pořádně zaměřovat, zjišťovat se, jak je co daleko, vysoko. A další velká komplikace, která to prodlužovala, to schválení, on už by byl dřív hotov, byla v tom, že nebyly vyjasněny železnice, které velkým způsobem ovlivňovaly vůbec polohu města. Proto to trvalo takovou dobu. V této souvislosti bych rád zmínil, že ta státní regulační komise byla iniciátorem soutěží. Jedna z prvních soutěží byla na Letnou a potom se vypisovaly 4 velké soutěže, vždy zhruba na takto velké kusy území. A z těch výsledků, z těch soutěží se potom vzaly ty jednotlivé myšlenky a nějakým způsobem ta státní regulační komise byla zodpovědná za vypracování toho plánu. Takže myslím a doufám, že ta doba přijde, kdy se bude soutěžit a kdy se budou hledat cesty, jak v tom území pracovat. Tady je vidět trochu detail toho plánu 1:5000. Vidíte tady jasně ulice, náměstí, městskou strukturu. A ten plán je, řekněme, přehledný a jednoduchý, jak říká jeho název. V těch plánech se ještě používaly další měřítka, to je měřítko, řekněme, ty tehdejší katastrální mapy, to měřítko těch císařských otisků 1:2880, což je tady to, řekněme, podrobnější. Tohle je místo před soudem na Pankráci, je vlastně přeťaté dneska magistrálou. A tady vidíte tu práci v tom území. Ten regulační plán je vlastně velmi jednoduchý, co do množství informací, které se do něj vkládá. Mě v té souvislosti trochu znervozňuje ten současný přístup stavebního zákona, kde vlastně se mluví o tom, že by regulační plán mohl nahrazovat územní rozhodnutí. A když se pak člověk dostane trochu do detailu, tak pak to vlastně vede k tomu, že se ten regulační plán místo toho, aby zůstal v této obecnosti, posouvá do takové podrobnější dokumentace k územnímu rozhodnutí. A to si nemyslím, že je správně. Myslím si, že správnější vlastně zůstat v tom spíš té menší podrobnosti a soustředit se víc na ty veřejné prostranství, než na ty jednotlivé stavby. Takže ale tady vidíte prostě dané nějaké šířky komunikací 40 metrů, 22 metrů, vymezené parky a vlastně dány, jsou tady dány uliční stavební čáry a vlastně ta základní hmota, ta materie města je tady v těch jednotlivých pravidlech připravená. Jistě znáte tu část od profesora Engla. Teď sedíme někde tady.
která byla z velké části v Libicích realizována. Co zůstalo nerealizováno, je tady ta část, která patří vojákům, takže tady došlo vlastně k největším změnám. A jo, tady jenom bohužel ten snímek, který už asi znáte, vlastně v této části je hotel Diplomat, který vlastně úplně vůbec nerespektoval ten princip toho založení, stál nějak úplně jinak. Tady v tom plánu je vidět takové jako pokračování tady toho parku v Tákorovi, který tady ještě krásně navazuje Slunou ulicí nahoru. Tak tady dneska je třeba pro zajímavost naplánováno taková dálnice, která má spojit Evropskou se Svatovickou jako odlehčení Kulaťáku. K tomu tématu těch obecně technických požadavků, já jsem tady asi nenachystal, že už víme, jak na to. Já jsem tady dal spíš nějaké jako otázky, které bych vám chtěl ukázat, o kterých přemýšlíme. Téma bydlení, práce, jak vlastně se to má propsat do těch úvah o městě. Viděli jsme v Londýně proklamaci High Density Mixed Use. Je to něco, co bychom rádi taky v tom přemýšleli, aby se nutně nemuseli jaksi dělat byty, kanceláře, obchody, funkce vedle sebe, ale ideálně, aby se vrstvili přes sebe, na sebe. Je to samozřejmě věc konkrétního stavebníka, pro co se rozhodne, ale rádi bychom, aby toto bylo možné, aby to nebylo zakázané. A jak si kdo pak bude stavět, to je druhá věc. Rádi bychom se přiklonili k, řekněme, k tradiční městské ulici a odklonili se od sídliště. Tady příklad ze z toho New Yorku. Ten plán je z roku 60. Tam byl velmi silný moment 61 v New Yorku, kdy byla taková striktní zónová regulace a v těch 90. letech se to začalo trošku jako olamovat a zlepšovat. Tam dřív platilo pravidlo, že když jste šli stavět dům, tak jste museli vyrobit kolem sebe určitý množství veřejného prostranství. Protože se mělo za to, že ten New York je jaksi moc tak jako hustý, tak je potřeba nějaký ten prostor tam někde připravit, takže vlastně začaly vyrůstat takové vysoké štíhlé věže, které měly před sebou takové nějaké prostranství. Ukázalo se časem, že ta fasáda domu, když jde spolu s chodníkem a nabízí obchody, že je vlastně lepší a že tyhle z těch placas jako moc nefungují, tak teď mají zajímavé pravidlo, mají quality housing program, kde když nejdete tady tou cestou, že cuknete dozadu a děláte nějakou tu věž v parku, řekněme v uvozovkách těch newyorských, tak smíte vystavět větší objem. Prostě dodržíte uliční čáru a oni vám vlastně dovolí větší objem vystavět, protože držíte tu kvalitu, že tam je vidět vlastně stejný odklon vlastně od té sídlišní výstavby těch solitérů, které jaksi stojí v tom volně plynoucím prostoru. A obrovské téma jsou odstupy staveb, jakým způsobem vlastně umožnit vlastně vytváření veřejných prostranství a vlastně úvaha o těch solitérech. Téma oslunění. Nenašli jsme zemi, kde by bylo oslunění nadefinováno. Je to zase vidět, že to, co dneska platí, že se nahlíželo město jako problematické z hlediska přelidnění, špíny, hluku, průmyslu, čadících továren a jak si to ta vize toho volného města, které je prosluněné, provětrané, tak se vlastně v těch předpisech projevuje a je potřeba hledat nějakou zdravou rovnováhu mezi tím, protože jenom čistě to oslunění nám nezaručí šťastný život. Velké téma si myslím, že je, co je vůbec koeficient podlažních ploch, když si vezmete nějaký příklad řady domů, a teď jdete stavět tady a vlastně máte ten pozemek menší, tak najednou vlastně tam smíte zrealizovat takový objem, pokud platí ten koeficient podlažních ploch. Přitom by třeba bylo v tom případě dobré, aby tady a ten dům byl stejný. To je, bych řekl, velký rozdíl proti tomu New Yorku, kde, řekněme, jsou ty
parcel nějakým způsobem stejnější nebo v těch novějších lokalitách a my tady jsme často na středověkých půdorysech. Velké téma si myslím, to, jak to dneska stanoví ty obecně technické požadavky na výstavbu, že se nesmí výrazně změnit objemové parametry stavby. Co to vlastně ale jako konkrétně znamená, když se na to podíváme? Tohle je zase jedna z věcí, která si myslím, že není možné jí naregulovat jako obecně, a že to zase potřeba, aby k tomu existoval nějaký plán, který to kolem konkrétní lokality řekne, co je ta výrazná změna objemových parametrů. Velké téma si myslím je ohledně zastavěnosti. Pokud máte jednoduchou situaci, jeden pozemek, jeden dům, spočítáte ji, příklad rodinného domu, jak je definováno ve vyhlášce, ale pokud máte nějaké parcely různější, tak to může nastat v tom směru komplikace toho výpočtu, jak se to navazuje. Současné ty obecně technické požadavky vám vlastně třeba neumožňují přístavbu do dvora, protože pokud máte řadu domů, tak v podstatě toto už stavíte na hraně pozemku a to se nesmí, pokud soused nesouhlasí. A tady je docela krásný příklad toho, jak to má stanoveno Vídeň, Curych a další města, že se řekne, že toto je uliční stavební čára, pokud není definovaná plánem, tak se prostě má za to, že tam je. A od ní vy vlastně máte nějakou výšku podle toho, v jaké jste lokalitě a hloubku zástavby, podle těch zemí různě definovanou, řekněme 15 metrů, v centrálních oblastech je to třeba 20, a v té můžete tu přístavbu zrealizovat a máte na ní nárok, ten soused vám vlastně to nemůže jako zakázat, protože on tam taky může po tu hranu. Kdybyste ale šli dělat něco tady, tak už tam ten souhlas toho souseda potřebujete. To myslím, že je zajímavé pravidlo. Velké téma si myslím, co vůbec patří k zastavěné ploše, jak se má počítat. Dnešní OTP je třeba 16 metrů maximum pro stavbu pro podnikání. Mluvíme o tom, že je potřeba vytvářet pracovní příležitosti a tohle si myslím, že je jeden taky z problémů pro soukromý sektor. Když si chce někdo udělat nějaké drobnější podnikání, tak to často v těch svých lokalitách nemůže udělat, protože na 16 metrech přece jenom se něco obtížně zařizuje. No a co je asi nejtěžší problém, je tady ta bláznivina s těma odstupama, kdy vlastně současný výklad stavebního odboru magistrátu je ten, že se výška staveb, platí to teda pro bydlení, má rovnat výšce z vyšších fasád. To znamená, když to vemu do důsledku, tak ten výška stavby je od toho nejnižšího bodu po ten nejvyšší a ta musí být naplněná jaksi mezi hranama domu. Takže i když toto je přeženu prostě jenom garáž, která má klidně třeba 30 metrů a tady uděláte na to věž, tak to prostě není možné, protože toto je zakázané a toto se může. Ať dejme tomu, když se budeme bavit třeba o nějakém jako úhlu dopadu slunečních paprsků, tak toto řešení by mělo být možné, protože toto je třeba jednak jedné a toto je už je větší. Takže to si myslím, že je velké téma vůbec těch odstupů, protože oni primárně jak si to město rozvolňují a brání jeho kompaktnosti. A to samozřejmě, když se pak propíše do toho, když máte jednotlivé jaksi programy přes sebe, tak pokud se bavíme o bydlení, tak je to řekněme tato část, takže takováto situace by byla možná jako jaksi logicky, protože tady řekněme ten úhel dopadu jednak jedné máme a pro obchody, pro kanceláře řekněme, že potřeba není, takže tam by mohly být blíž, nicméně to zase nejde, protože se posuzuje ta výška odsuď sem, takže to pak musí být odsuď sem. Má to prostě vliv toho rozvolnění. Jiná ukázka, pokud máte třeba takovou situaci, tak zase odstup stavby je toto a ač někde tady, když to přeženu kilometr daleko, bychom měli nějaký výstupek, tak to musíme vlastně vzít od toho výstupku. Jo? Že? To je ukázka toho, jak to vlastně nefunguje.
pak je otázka taky, co se stává, když se vlastně ty domy jaksi trošku naklopí od sebe. A co je trochu absurdní, že vlastně, když byste si postavili třeba 2 30-patrové věže, tak se tady skoro můžete podat ruce a to se může. A co je taky divné, že se toto může, protože to je jakoby jedna stavba, a toto, když tady najednou zmizí nějaký něco dole, tak se to vlastně nesmí. To taky tomu nerozumím. Chápu ty principy, řekněme, v takovéto situaci, že to asi tak bylo myšleno, jednak jedný nějaký jako odstup, ale tím, že se to posuzuje o té protilehlé fasády, tak že když uděláte takovýto dům, tak co je ta protilehlá fasáda, že? Tady může být nějaký výstupek někde, a od čeho to mám vzít, tak to budu brát od toho nejužšího, zatím ta praxe je vzít to od toho nejužšího, přitom třeba takováto situace by mohla fungovat, ale vlastně se to nesmí, že? Co je protilehlá stěna? No, já nevím. Já fakt nevím. Velký problém si myslím je taky toto ustanovení. Narušení architektonické jednoty celku. To tam je maxi napsáno v tom předpisu. To nějak si člověk řekne to, tak to by se nemělo dělat, že? Ale ten výklad často je ten, že máte prostě ulici, kde jsou jednopatrové domy a chcete postavit 2 patra, on to jakoby nejde, protože narušujete architektonickou jednotu celku. Takže tady zase, kdyby byla regulační čára, která řekne výšku, tak já vím, že tam tu výšku můžu udělat. Takhle přijdu na úřad a dozvím se, že jsem narušil architektonickou jednotu celku. Představte si třeba na Václavském náměstí, že to vypadalo ještě docela nedávno takhle. A jak by to vypadalo, kdyby se tam jako nenarušila ta jednota toho celku těch vesnických staveb, řekněme. Velký problém, jaký spatřuju, když jsou jako stavby, řekněme, stávající a jdete stavbu zbourat, tak máte problémy vlastně umístit stejnou v té stejpté původní stopě. To bych řekl, že taky jedna z otázek důležitých k vyřešení. No tak, tady asi potřeba komentář k těm odstupům. A téma podkroví taky velmi zajímavé v těch obecně technických požadavcích na výstavbu. Tam vlastně není řečeno, kolik může mít pater. Tak jsem si tady zkusil jednu takovou stavbu a dozvěděl jsem se, že teda jsou developerské firmy, které takhle dělají ty rodinné domy. Že rodinný, a vůbec je zajímavé vůbec dělit rodinný dům, bytový dům. To je opravdu taky, tomu moc nerozumím. Že teda, když má ty 3 byty, tak tam můžete udělat 3x prostě byt po 500 metrů, k tomu uděláte takové podkroví a pak vlastně máte úplně jiné parametry, jinak se ta stavba posuzuje, než když je ta stavba bytová. No a třeba tady zkuste tipnout, jestli jste věděli, co třeba, jak by se magistrát na to koukal, tak zatím, co jsme se teda dozvěděli, tak tohle je rodinný dům, prosím, protože tady má konstrukci krovu. A podkroví, tudíž je to rodinný dům, že teda to zvenku vůbec nevnímám, to je druhá věc, ale prostě tohle jsou případy jako těch rozhodnutí, že tohle je považováno za rodinný dům. Ono to může vypadat trochu směšně, ale ono vlastně ty pravidla, jak jsou dneska nastaveny, tak ono to má důsledky. Když jste zařazený jako rodinný dům, tak něco můžete, a když jste bytový dům, tak můžete něco jiného. A možná, to znamená, pokud tady uděláme střechu šikmou, tak tady budeme mít podkroví a jsme rodinný dům, máme nějaké dané odstupy, z toho máme spočítané parkování a takové. A když se rozhodneme, jak si mít stejný objem, akorát to tady neudělat nahoře, tak jsme bytový dům. Šup. A podle počtu bytů, když máme byt na 100 metrů, 2 místa, parkovací stání pro hosty, a řada dalších konsekvencí, která z toho plyne. A tohle si nemyslíme, že je úplně dobře. No. Pak je zajímavá věc, že vlastně v těch obecně technických požadavcích vůbec neřešíme toto, jakým způsobem stavba může přelízat do veřejného prostranství. To je něco, co je třeba ve Vídni, v Curychu velice pečlivě popsáno, co se smí vlastně a jak do toho veřejného prostranství vstupovat, a u nás to vůbec nemáme. Velké téma, garáž v domě, taky vlastně nevím, proč by se mělo něčemu, co
stojí docela málo peněz stavět něco, co je dražší. Samozřejmě může to vozidlo být drahé, ale v zásadě, a já jsem to zažil mnohokrát, prostě donucení, jako aby garáž byla v domě, přitom pokud se bavíme o třeba o pasivních domech nebo nějakých jako šetření energií, tak je to něco, co není správně. A myslím si, že by mělo být umožněno v podstatě to auto uparkovat někde jinde, nehledě na to, že jsem měl klienty, kteří třeba auto nemají a nechtějí ho a vlastně se mě ptali, proč si musí stavět garáž. Já jsem jim prostě neuměl odpovědět, prostě si asi budete to auto muset koupit, nevím. A velké téma si myslím, a to bude téma politické, je vůbec parkování. Tomu každý rozumí, že taky. Ty současné pravidla jsou nastavena tak, že se chce těch aut hodně. Protože dřív se stavělo a žádné garáže se nedělaly, tak se najednou začaly jezdit autama a jich víc a víc a teď se na ní pro ně místo, tak se hledají cesty, jakým způsobem to nařídit, aby se uparkovali v těch jednotlivých stavbách. Nicméně ve srovnání s těmi vyspělými zeměmi vidíme velké rozdíly v tom, že se to moc u nás nerozlišuje podle místa. My máme nějakou redukci počtu parkovacích stání v dostupnosti metra, což jsou ale takové jako koláče, trošku bez ohledu na to, jak to v tom místě funguje. A co jsme našli v Curychu, ve Vídni, tak ty příklady jsou takové, že vlastně třeba centrální části města mají hodně velkou redukci těch parkovacích stání z nějakého požadovaného počtu, který třeba může být ve srovnání s tím naším stejný, tak v těch centrech to jde skutečně třeba až na 30-20% hodnoty a je tam vlastně stanovená aj i maximální hranice, že prostě nemůžete těch parkovacích stání udělat víc, protože se nechce, aby tam ta doprava narůstala. No já jsem si tady ještě ale připravil jedno takový malinký projekt, jestli můžu ještě 2 minuty, 3. Jo. Já jsem chtěl tady k tomu tématu těch plánů ukázat jednu práci, co jsme dělali pro Prahu 5, tak jenom velice rychle. Je to na Dívčích hradech, tahle lokalita. Městská část oslovila tři ateliéry a požádali vlastně o návrhy. Ten náš potom byl vybrán jako doporučující pro městskou část, a to chci ukázat velkým tématem tady na tom místě. A to chci ukázat jako spíš ty praktické stránky, co si myslím, že by se mělo jako dělat. To ta vlastní práce. Je to místo, kde je velký potenciál udělat veliký park velikosti Ladronky, Hvězdy, Petřína, Stromovky. Tak to je velké téma, vlastně tady udělat park, tady vidět ta topografie Prokovské údolí, ta Ostrožna nad Vltavou. A tohle je něco, co jsme tady navrhli, park s takovou promenádou, která má 3,33 periodických, jako kolem dokola 63 kolečka, je to 10 kilometrů. Je vedle stanic metra, že má obrovský potenciál a vlastně tady je banka ČSOB, když se tady trochu znáte, tady vylezete do polí, do takového divného území nikoho a ten návrh spočítá v jednoduché úvaze vlastně k té části, k tomu metru dát město, nahoře udělat park, tady nechat tu pustinu na těch Dívčích hradech, jak je, a tu stávající divočinu. Tu čtvrt jsme vlastně rozdělili jako čtvrt ve slohu, čtvrt na rovině. A navrhli jsme tady zavedení tramvaje. Tady mimochodem v konceptu územního plánu, co byl připraven, tady byla lanovka taková, jako snad i vysutá, jsem pochopil. My jsme volili cestu toho městotvorného prvku, jako tramvaje, vytažení nahoru. Tady vidět jsou ty zastávky, jsou tam velice silné potenciály právě z toho výhledu, napojovací místa a tohle, já jsem to chtěl ukázat z toho důvodu, jak jsem mluvil o tom plánu regulačním 1:5000, tak my jsme si tady právě vyzkoušeli, co se vejde do toho plánu 1:5000, takže tady je vidět vlastně nějaká jakoby velmi primitivní regulace, je to takový jako trochu hybrid mezi územním plánem a regulačním plánem a i do toho plánu 1:5000 dají dát jako řada informací, tady představa, jak by to
k tomu parku mohlo vypadat a tady nějaká celková. Děkuju za pozornost. Taky děkuju. Tak má vypadat hlavní regulátor, protože překročil čas, tudíž nemáte možnost se na ně zeptat, že jo? Takže, ale jedna otázka, prosím. Tamhle paní má. Děkuji. Já bych jenom panu architektu Hniličkovi doporučila, aby se ještě dostudoval, protože třeba souhlas sousedů skutečně nemusí být při přístavbě do dvora. Jo? Dostrujte si různý detaily. Ale mám jeden dotaz. Máte klienta, který teda má dům a nechce auto. V pořádku. Pak ale z nějakých důvodů prostě už se mu tam nelíbí, umře, cokoliv. Ten dům se prodává a ten přijde klient, který ale auto má. Co s tím autem? Jednoduše ho šoupnu na ulici, anebo ten skoro nový dům složitě přestavuju. Děkuju. K tématu té dopravy, já si myslím, že to je skutečně jako otázka politická. Jako je to otázka dohody, jak si vlastně představujeme město. Od doby hlavně v 60. letech se ta automobilová doprava začala hodně roztahovat. Viděli jsme tady řadu příkladů, jakým způsobem vlastně došlo k devastaci měst a s tím souvisí vůbec to množství těch parkovacích stání. Často i v naší zemi si můžete číst o tom, že doprava ve městech, zvlášť v Praze, že je katastrofická, co se s tím udělá, kdy se konečně udělají nějaké ty pořádné silnice, aby se tady dalo jezdit. Já bych chtěl jenom upozornit, že když se ten prostor bude zvětšovat, tak potom se může vlastně strašně snadno stát, že to město se hodně jako zmizí a vymizí. Jo, mě velice trápí třeba ten tunel Blanka, který tady vyrůstá jako relikt uvažování o městě jako za účelem zkracování vzdálenosti, ale on je v důsledku prodlužuje. A musím přiznat, že ty úvahy o městech, které sleduju v těch vyspělých zemích západní Evropy, právě jdou směrem k té redukci a ubírání těch parkovacích stání. A na otázku, kam ty auta dáme, ta odpověď zní prostě nikam.